Prostory Respiria se v Den dětské onkologie proměnily v historickou charitativní kavárnu i s hernou pro děti. Výtěžek z prodeje kávy směřoval do Hajmy Ostrava, která pomáhá rodinám s onkologicky nemocnými dětmi. Zkusili jsme oslovit kavárnu z Opavy Mama Mele Cafe, ti do toho hnedka šli, byli úplně perfektní v komunikaci a ve všem. Baristé připravili několik druhů kávy, ale i jiné nápoje. A zájem zaměstnanců i návštěvníků nemocnice byl velký. Chci všem moc poděkovat, že přišli, protože jsme se dívali na účet, že během hodiny nám přistalo kolem 7000 korun a myslím si, že se prodalo kolem 100 káv, takže je to úplně perfektní, je to tady krásné. Každý dárce dostal ke kávě koláček a taky zlatou stužku, která je symbolem Dne dětské onkologie. Rozdávala ji také maminka dnes již vyléčeného 12-letého chlapce. Jsme vlastně nevěděli, jak to ani tomu okolí sdělit a ani okolí nevědělo, jak má reagovat. Moc jsem neměla ráda, to bude dobré, neboj. A já jsem si říkala, jak to můžete vědět, že to bude dobré. V Respiriu zůstává po akci výstava, která ukazuje i další situace, do kterých se rodiny onkologicky nemocných dětí dostávají. Výtěžek z prodeje kávy se nakonec vyšplhal na 31 tisíc korun. Dalších více než 12 tisíc korun poslali lidé prostřednictvím QR kódu. Hajma Ostrava použije peníze na organizaci společných i individuálních aktivit onkologicky nemocných dětí.